Musíš se znovu narodit z boží lásky. Musíš se znovu narodit, abys žil. Musíš se znovu narodit z boží lásky. Musíš se znovu narodit, abys nový život žil. Ta píseň vznikla vlastně na základě rozhovoru Ježíše s nikodemem. Nikodem přišel v noci, byl to významný muž v Izraeli, v Jeruzalémě v té době, a přišel za ním v noci a řekl mu, pane, víme, že jsi od Boha přišel, protože nikdo nemůže činit takových věcí, jako ty činíš, kdyby s ním nebyl Bůh. A Ježíš mu odpověděl právě slovy té písně, musíš se narodit znovu. Je tu se mnou opět Milan Folta, je to můj bratr v Kristu a Ahoj. přítel, se kterým často rozebíráme Boží slovo. A právě téma Musíš se narodit znovu je tématem pro mnoho večerů, které jsme spolu natočili. Nikodem přišel za Ježíšem v noci, nebo se bál, z strachu před židmi, před ostatnými. Přišel za Ježíšem a povedal mu, majstre, ty určite musíš být od Boha, lebo nikto nečiní takých znamení, ako ty činíš. A Ježíš mu na to neodpovedal nič. Z nejakého dôvodu, že vieš, ja som nejaká elita, ja som nejaký majster. On mu povedal jednoducho, aby ste mohli uvidieť kráľovstvo nebeské. Mnohí ho uvidia. Nikodem reagoval, pane, a to, ako sa mám narodiť znova? Znova mám vojsť dolo na svojej matky a narodiť sa? Ježíš mu zase na to neodpovedal. Povedal mu, musíte sa narodiť z vody a z ducha, abyste mohli vstoupit do královstva nebeského. Narodit se z vody a z ducha nar znamená narodit se zo slova Božieho a z ducha světého. Tak vstupujem do zmluvy s Bohem, zmluvy s Kristom, do osobného vzťahu, kde má Ježíš Kristus, čiže ten pán hradu, pozná a já poznám jeho. A navzájem máme spolu zmluvu. Nesmíme přehlédnout, že Ježíš říká, musíš. Musíš se narodit znovu. A ještě na jednom místě je, musíš. Tam je napsáno, že ti, kteří uctívají Boha, řekl samarské ženě, musí ho uctívat v duchu a v pravdě. Je to zvláštní vazba, kdy on říká, musíš se narodit z vody a z ducha. A tam říká, musíš ho uctívat v duchu a v pravdě. To je totež. Pravda je slovo, je pán a duch je duch. Musíš ho uctívat v Ježíši a v duchu. A já jsem tenkrát za Milanem přišel a říkal jsem, Milane, já jsem našel dvě místa, myslíš se, že ještě existuje v Bibli nějaké místo, kde je napsáno musíš, tak možná bys Milane teď mohl prozradit, co jsi tenkrát našel, protože já jsem přišel na to, že. Že, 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 to, že to není možné že už to nikde nikde není a ty si našel ještě jedno místo je ano je to napísané těž v třetí kapitole Evangeliu podle Jana 3:14 tak jako povýšil Mojžíš hada na pušti tak musí být povýšený vyzdvihnutý syn člověka aby každý kdo v něho uverí, mal věčný život a potom za tím za tímto veršem nasleduje to známe naše, lebo tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorodeného syna, aby každý, kdo uverí v něho, mal věčný život. No když už si to e, nakousl, tak já musím říct, že e, já ja často akcentuji ještě ten 17. a 18. verš, protože tam je velmi důležité, protože Bůh neposlal svého syna proto, aby svět zatratil, ale aby svět zachránil, aby ho spasil. A kdo v něho věří, v něho věříš, ne ještě v někoho jiného. Jestli si k tomu ještě něco přidáš, ježíš, ne, nemůžeš. Tam je napsáno, kdo v něho věří, není odsouzen. Ale kdo nevěří v něho, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna. A my máme tu písničku Víra v to jméno, ti dala vykoupení a možná ji taky uslyšíme v některém. Z našich dílů na závěr budeme pouštět ještě nějaké písně, budou tam modlitby, bude to zase trochu jiný způsob a druh toho seriálu, které jsme dělali předtím, každý den s jedním zmožkem, potom jsme měli každý den a modlitby a teď máme každý den naděje. Je tady víc slova, ale víte, myslím si, že to je něco, co je velmi důležité. Často se schází věřící a je tam mnohem víc všeho možného než slova to je naprosto špatně, protože Pavel Apoštol klade na slovo největší důraz. On dokonce v, devátém, v první kapitole, v devátém verši Koloským říká, aby jsme byli naplněni poznáním jeho vůle ve vší moudrosti a duchovním porozumění. Jak můžeme mít duchovní porozumění, když nemáme duchovní boží slovo? Aby jsme porozuměli Kristu. A potom tam pokračuje to slovo dál a on tam píše, že my, kteří jsme přijali Krista, jsme byli přeneseni do království jeho milovaného syna. V něm máme spasení, totiž odpuštění hříchů, odpuštění našich vin. Vem si to, vem si to, vyber si to. A ty se zeptáš, a to musím? Ne, to je volba. Ty se vyvolíš. Bůh to dopředu neudělal. Ty teď slyšíš, že máš tu možnost. Ale nemá nikdo výmluvy, protože vy jste to viděli. Vy jste to slyšeli. A v Bibli to je napsáno. A přesto jste se nerozhodli. Bůh vám dal Ježíše. A přesto jste se nerozhodli. A v tom je to požehnání. Požehnání je v tom, že se rozhodneš pro požehnaný, posvěcený, oddělený život. To bude tvoje posvěcení a oddělení a požehnání. A Abrahamovi Bůh jasně řekl, požehnám tě, staň se požehnáním. Budeš požehnaný, staň se požehnáním. On mu neřekl, budeš požehnaný, tečka, budeš mi požehnání, bude ti dobře, ne. On mu řekl, požehnám tě, staň se požehnáním. Nevěsto, staň se manželkou. Ty, který jsi Kristovec, ty, který jsi věřící, staň se tím, kdo přivádí lidi ke Kristu. To je to, co si musíme vybrat.